Dotazy a náměty na další natáčení. Nešlo by udělat video, kde jsou proti sobě rozdílné zbraně, například tesák, dlouhý meč? Existují nějaké přesné postupy, jak bojovat, například s krátkým mečem proti dlouhému? Odpovím první půlce, ty k druhý. Určitě by takový video udělat šlo. Je to čistě jenom jakoby na nás. A my se v tuhle chvíli, nebo zítra vlastně, se připravujeme k tomu, že zkusíme udělat nějaký video, kde bude dlouhý meč a meč a štít. To znamená, začneme ty zbraně i proti sobě kombinovat. To znamená, z hlediska toho, jestli by to šlo nebo nešlo natočit, nebo jestli by to šlo nebo nešlo bojovat, odpověď je ano, protože, že jo, když jste v bitvě nebo v souboji, tak se nekouká a máte meč a štít, tak se nekoukáte potom, kdo má meč a štít, ale koukáte se potom, kdo se na vás nekouká a toho bouchnete zezadu po hlavě. Ideální stav, a jestli má v ruce halapart nebo dlouhý meč, tak to je vám tak nějak trochu jedno. A naopak, pokud že na vás někdo útočí a má halapart, aby meč a štít, tak nemůjete říct, počkej, já mám něco jiného, já jdu jinam. Výměna mečů. Jo, takže samozřejmě k tomu konfliktu nebo k tomu porovnávání těch zbraní v reálu samozřejmě docházelo a domnívám se říct, že hlavně k tomu docházelo, jo? Že představa, že bojujete s někým, kdo má vlastně rovnocenný zbraně jako vy, tak to je čistě vlastně jakoby soubojová dohodnutá záležitost, nebo je to prostě nějaký boží soud, od kterých bychom možná taky mohli něco říct, kdy prostě už je definováno, co máte za zbraně, jak se máte chovat. No a ohledně toho, jestli máme takovýhle věci v těch historických knížkách, tak o tom povídej ty. Máme, ale máme jich velmi málo. Máme krátký, jakože opravdu jako pár technik s dýkou proti tesáku, s tesákem proti meči a pak máme specificky jednu celou takovou kapitolu od Pavluse Hektora Majera, kdy jsou různé kombinace zbraní, jako například meč a halapartná, kopí a halapartná a některé končí dost zvláštním způsobem. Například mám pocit, že to byl meč versus kopí, kdy tomu pánovi s mečem se moc nedařilo, pán s kopím ho probodl do boku a pak je rada sykni ho co nejsilnější do hlavy. Jako, jo. Takže, vem ho sebou. Tak. Takže jsou, ale je jich velmi málo. Jo, domněnka vzniká z toho, že spousta těch šermířských manuálů bylo určeno právě k soubojovému šermu, kdy vlastně jste vy i protivník měli rovnocenou zbraň. Tak. Objevuje se samozřejmě tím, jak jsme mluvili o tom, že jsou vyobrazeny nějaký boje s dýkou, tak se samozřejmě objevují jakoby obrana beze zbraně proti dýce. Jo, to znamená, i tohleto byl nějakým způsobem historický fenomén, to znamená, jsem v hospodě, někdo se opil, zautočil na mě dýkou a já, než vytáhnu svoji, tak se musím ubránit rukama. To znamená, jako takovéhle věci tam jsou.